Ahoj, tak já si myslím, že já se snad ani představovat nemusím, že mě stejně asi všichni znáte z televize. Jo, pardon. Ano, tady děkuju, jste mě poznali, ano, jsem to já vždycky mezi půl druhou a půl třetí ráno volám do věštírny na EZTV. Protože mám nějak taky strach o to, co bude. Vy jste asi už podle toho, jak vypadám, poznali, že nejsem přímo tady odsaď, že jsem z Liberecka, konkrétně z Frýdlantu v Čechách, což je opravdu tam jakoby na hranicích a to je opravdu takový jako zvláštní kraj, jo, svým způsobem. Oni jsou to Sudety, že jo, to je opravdu tam na té čáře, čili ten kraj je poznamenaný dost jako historicky, že jo, to máte ty odsuny, prostě nejdřív jako Češi ven, pak Němci ven, pak tam zůstalo tohleto, jako já, jo, a vlastně to nějak se vpíjí do té krajiny, ty osudy těch lidí, že to vlastně, že to jsou možná spíš takový jako Sudety, jo, než Sudety, že to tam je osudově v tom nějak zaznamenaný, že je to takový podivný kraj, který trošku je fakt takový, v některých věcech je trošku jako nešťastný, jo. Já nevím, teď to víte, jak to tam bylo, že jo, teď to tam byly strojírny, že jo, sklárny, textilky, to je všechno pryč, to je teďka zavřený, vlastně ty lidi jsou nezaměstnaný, že jo, nemají práci, že jo, jsou znejištěný sociálně, nemají peníze, že jo, teď vlastně ještě ten stát tak jako sociálně se o to stará s takovýma jako úplně nekoncepčně vyřešenýma věcma, že těm lidem před pár lety rozdal tu SS kartu, jo, teď ty lidi jsou vlastně jako trošku samozřejmě zmatený, že jo, v těch historických konotacích, co se jako vlastně děje, že jo, pak to oni zase zruší i tu SS kartu. Ty lidi jsou rádi, že mají vůbec nějaký kladný zůstatek na tom svém sporožidu nebo kde spořej. To je prostě zvláštní. A ty lidi, jak jsou sociálně znejištění, tak vlastně hledají taky nějak takového snadného viníka. Vždycky, když se trošku sociálně znejistíte, tak vlastně hledáte, na koho ukázat, kdo za to může, jo? Aby to bylo jako rychle vyřešené, abyste si vlastně mohli ventilovat tu svoji sociální frustraci na někom konkrétním. Jo? A to se tam právě děje. A já to tady sleduju, že se máte dobře, že jo, že máte i na to vstupný prostě těch 20-30 korun, nebo kolik to stojí. A jste tady, vy se smějete, ale tak vy třeba vypadáte normálně, ale my tam máme pořád to oblečení po těch Němcích, jo. Takže tohle to nás samozřejmě taky svým způsobem nějak frustruje a jak se ta společnost trošku jako radikalizuje v tom, že se musí ukázat na někoho, kdo je jako najednou vyloučený ze společnosti, tak je to takový frustrující zase i na druhou stranu. A valí se to vlastně dál od těch hor našich, prostě samospádem to jede a dojede to jednou i sem tady vlastně do toho srdce Evropy, tady do toho srdce ty naší krásné zemičky. Jo, a já si myslím, že byste na to měli být připravený. A proto jsem tady já, abych vám tady předvedl a naučil vás vlastně takové psychofyzické cvičení, nebo chcete-li vlastně spíš takovou rozcvičku, která by vás měla naučit to, když se vám třeba stane, až to k vám dojde od nás z hor, ze severu, ten vítr, tak až to sem donese, tak vy pak budete umět se zachovat tak, abyste přežili v nějaké radikalizující se, případně zradikalizované společnosti. Pojďme si to nacvičit. Úplně na začátek by bylo fajn, že bychom si zkusili tady úplně v tomto sále někoho jenom cvičně vyloučit ze společnosti na základě nějakého iracionálního pravidla, se to děje většinou, na základě nějakého rasového, prostě národnostního předsudku třeba, dejme tomu. Jo, tady pro ten nácvik nám velice dobře poslouží nějaké dětské rozpočítávadlo. Jo, to je dostatečně iracionální důvod pro to někoho vyloučit ze společnosti. Já, když dovolíte, tak použiju rozpočítávadlo tam od nás ze Sudet. A vy prosím vás se teďka nepřemysťujte, jo, normálně zůstaňte jako DAF, který se, dejme tomu, radikalizuje. A tak teďka si zkusíme tady někoho v Lucerně vyloučit z toho DAVu. Tak já začnu tím rozpočítávadlem. Eneš, Beneš, Edane, kdo mě odsud dostane? Každý chvilku vlastní vilku, ať je to ten nebo ten, vyženem ho dekretem. A je to tady ta slečna, takže když dovolíte, já si pro ní dojdu jenom. Pojďte sem tak. A vidíte, že to je všechno
Že to je náhoda, jo? Je to dílo náhody, rozpočítávadlo nelže a to nemusíte sedět zrovna v první řadě a být jako na ráně a nejblíž pro mě. Jo, já, že vy jste vysoká. No prosím, i to může být důvod pro to někoho vyloučit ze společnosti. Já se vás zeptám jenom na jednu věc, nebudu vás trápit, vím, že to je hrozně laciný někoho tát z publika. Zeptám se vás jenom na jméno, Kláro. Olga. Tak Klára říká, že se jmenuje Olga. Já poděkuju, děkuju Jiřině. Zatleskáme za odvahu. Takže my už od Jiřiny víme, že se Klára vlastně jmenuje Olga, ale není to vůbec důležité, je to naopak matoucí, protože ve chvíli, kdy my víme, že se ten někdo, koho vyloučíme ze společnosti v té radikalizující se, nějak jmenuje, už je to příliš personifikováno, jo? Už je to příliš osobní, vytváříme se k tomu vztah, je hezká, je vysoká, jo, ale to nevnímejte, jo, jméno, prostě Jiřina, Klára, Olga, je to jedno, jo. Teďka ovšem, Františko, nechte to. Já vás teďka naučím a vás všechny ostatní spolu s tady Hedvikou o tom, k tomu tedy vás dovedu, jak se zachovat v té radikalizující se společnosti. Nejdůležitější je vlastně jakoby zmizet, vytvořit si mimikry, jo, vlastně být co nejvíce nenápadný. Takže prosím vás, je to cvičení, které je hodně o rukou. Vy samozřejmě většina z vás sedí, i když je to na stojáka, to vůbec nevadí. Pojďme si jenom takhle třeba ty ruce takhle protřepat, aby se nám prokrvily, hezky jak sedíte, můžete obě. Obě můžete. Vy máte jenom jednu. No, to nevadí. No. Tak prostě všema, co máme, takhle, ano, a to je hezký. A pojďme si takhle protáhnout ty ruce, jo, takhle, skvěle. A když schodíte souseda, který sedí před vámi, i to je už pro něj vlastně součást té rozcvičky, protože v té zradikalizované společnosti nikdy nevíme, odkud to přijde, jo. Musíme mít opravdu oči všude a být připraveni na ten úder z jakékoliv strany. Tak to je hezké. Pak si, prosím vás, jestli teda sedíte, tak je někdy dobré si tak jako prokrvit i ta stehýnka, protože někdy se stane, že když tvoříte ty mimikry v té zradikalizované společnosti, že vás to tak pohltí, že chcete vstát a abyste nedostali křeč, tak je dobré mít prokrvené i ty nohy, tak si můžeme takhle zaplácat na ta stehýnka a u nás v Sudetech to děláme trošku rytmičtěji, můžeme si k tomu i něco zaspívat, nějakou lidovku třeba, a třeba tam zrovna od nás, tak pojďte. A kdo chce, tak může zpívat sebou, pojďme. Holari, holara, tidia, holara, kuku, a pojďte. Holara, tidia, holara, kuku, a všichni. Holara, tidia, holara, kuku, hele. Holara, tidia, ho. Děkuju vám třem, co jste cvičili. Samozřejmě je to na vás trošku rychlé, to nevadí. Pojďme si teďka jenom takhle zaplácat na ty dlaně, ono to zní jako potlesk, já to mám rád. Ale v tuhle chvíli to není samožerství, je to proto, abyste si prokrvili i ty dlaně, protože, jak jsem říkal, je to o rukou. Pojďme, prosím vás, ještě, kdo stojí, stojí tamhle na těch galeriích, skvěle, si dá takhle ruce v bok a už zapojíme pomalu celé tělo, takže, prosím vás, to nepřetáhněte, cvičte opravdu jenom maximálně tak, jak vám to předcvičuji já. Dávejte pozor a raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Vidíte, že vás nechci nějak přetáhnout, skvěle. Dáme si takhle ta křidélka, obligátní, to už známe ze školky, tyhle rozcvičky. Zase je pěkné mít ty lokty co nejostřejší a když těmi lokty šťoucháte toho souseda vedle sebe, to je v pořádku i pro něj, to je taky součást té rozcvičky. Příště on prostě bude muset mít ty lokty ostřejší. Tak pojďme dozadu. Raz, dva, tři, čtyři, děkuji vám dvou a teď někdo tady a dopředu. Raz, dva, tři, čtyři, skvěle. Tak máme, zase jenom takhle protřepeme a pojďme. Levou ruku, raz, dva, tři, čtyři, nádherně, tam jste se chytli, napravou už i ostatní, pojďme, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, prosím vás, je důležité, abyste měli někde vnitřně takový podvědomý pocit, někde tady v zátylku by vám to mělo vycházet do toho ramene a do té paže, že vlastně tady byste měli mít takové uvědomění, že vlastně vy někde v dálce vidíte nějakou tu společnost, která je uspořádána tak, že je tam prostě všechno v rychtyku a je to někde tam takhle jako za takovým mírným svahem a tam to tam není, ale vy to tam někde vidíte, jo? Čili tohleto uvědomění je skvělé, jo? Tak pojďme. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Prosím vás, to, že to cvičíme správně, poznáme podle toho, že sem přijede policie a rozežene to tady, ale takhle tady vůbec není důvod zvedat telefon. Tak pojďme, jo, hezky. Tak,
teď 15, 16, 17, 18, 19, 20. Krásně tady vy to neděláte poprvé, to je nádherné. Vy si vemte příklad. A přitom, že jo, tady jak je ta ulička, že to je taková jako henlajna, takže já tady vidím prostě nalevo a vlastně úplně na kraji nalevo, jak krásně to prožívá přes ten zátylek a jak to funguje ten cvik, jak vy krásně zmizíte díky těmto cvikům. Je to náden a přitom bych to spíše čekal tady od krajní pravice, jo? Nenechte se zahámbit, tak pojďme. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Prosím vás, Himmler, Herrgott. Zkuste se na to trošičku koncentrákovat, jo? Nebudete potom připravený a budete se divit. Samozřejmě vy si myslíte, tady Praha, tohle z toho Lucerna, kavárna. Tady se taky hajlovalo a hezky. Jo, tak pojďme. Tak. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. K támhle krásně na té galerii. Ano, tam je nádherná atmosféra. To jsem zažil naposled v Norimberku. Na vánočních trzích, myslím, samozřejmě. Jo? Takže pojďme, 29, 30, 31, a už to finalizujeme, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 1938. Rozkročíme se takhle panovačně přes hranice a můžeme pokračovat. Přísun, odsun, přísun, odsun, přísun, odsun, přísun, odsun. A do třetí říše všeho dobrého, přísun, odsun, přísun, odsun. Tady při tomhle cviku se někdy stane, že dostanete právě do té nohy křeč, když jste takový uvědomělý. Na to mám takový skvělý uvolňovací cvik, který je celkem nenápadný i v davu, který pochoduje, že si dáte jenom takhle jednoduše nohy do hákového kříže, jo? A raz, dva, tři, čtyři, na druhou stranu to samé, raz, dva, tři, čtyři. Tenhle ten cvik, tohleto cvičení, tuhle sestavu, když budete cvičit pravidelně při cestě do práce, třeba teda pokud ještě nějakou máte, a podaří se vám strhnout celé osazenstvo toho autobusu nebo dobyčáku, nebo čím se jezdí tuhle chvíli, tak budete vědět, že cvičíte dobře, ale prosím vás, cvičte, nezanedbávejte to, protože už se to na vás od nás z Frýdlantska valí. A jak se zpívá, můj dědeček mě učívával hajlovat, hajlari, hajlari, jahou.